Blikán. Vůbec teda nevím, co to teda znamená. Možná by to chtělo vzít ten manuál a podívat se do toho manuálu. Ahoj! Vítáme vás na kanále Máma v Německu. A dneska vám představíme 3D Simo a 3D Simo Mini. Přesně tak. Doufám, že jste všichni viděli náš unboxing, kde jsme rozbalili naše pera. Ano. Firma 3D Simo nám poslala tyhle krásný pera, aby jsme je teda představili. Kačenka má 3D Simo Basic. Yay. To je taková verze pro děti, aby i děti si mohli odzkoušet pero, něco si vyrobit a nepopálili se. Ano. A já už mám teda taky to profesionální pero, 3D Simo Mini. To si teda odzkouším dneska poprvý, já jsem to ještě neodzkoušela, protože toho Basica už jsme s Kačenkou zkoušeli, víš, Kači? Ano. Mhm. A Kačenka vám ukáže, co všechno bylo schované v krabici. Tak jdeme na to. Tak jak jste viděli, tohle je ta krabice. Mhm. Ona je pěkná, ta krabice. Ona totiž, jako když si ji koupíte a otevřete, tak tam vlastně máte tři fochy. Tady jsou. Ano. Tady bylo pro péro. Uprostřed je péro. Tady je baterka. Dole byla teda baterka. Vypadá jako nabíječka, jo? No byl to teda adaptér do počítače, viď? A tady byly takový ty struny, které se dávaly do toho péra. To jsou tyhle. Ano. Jsou taky krátké struny, protože na 3D Simo Mini jsou struny dlouhé. To vám potom ukážu. To vypadá to takhle zakroucení. A byly tam dvě. Mhm. Takhle, tam byly dvě. Mm-hmm. A jak říkám, je to prostě jako jednoduchá obsluha, s tím perem se zachází dobře. Kačenko, ukaž to péro na kameru, jak vypadá. My máme červený. Takhle vypadá. A je opravdu jednoduchý, vy si ho nejdříve necháte nabít, dáte se vlastně do toho počítače, my vám to samozřejmě předvedeme. Ano. A pak samozřejmě začnete pracovat, nic na tom není, zvládnete opravdu každé dítě, Kačence se to moc líbilo, už něco pro vás vyrobila a dneska si teda vybere, co bude vyrábět. Ale samozřejmě vám ukáže knížku, která byla přílohou, také v této bedně. To je tohle. Mhm. Tam jsou takové obrázky, co si můžete vyrobit, jako na knížku, záložku, nebo na sponky, nebo takové věci další, všechny nebo boží. I masky, všechny různé věci. Třeba takhle. A to je asi jedna z těch věcí, co dneska právě Kačenka vyrobí, viď, Kači? To je vlastně takový obrázek, který si nakreslíte tím 3D perem a vy si potom ho vlastně přilepíte třeba na sponku a vznikne vám vlastně ozdobička na tu sponku. Ano. Mhm. A my by se to už Kačenko mohlo ukázat. A jinak ještě mám 3D Simo podložku, aby se na ní mohla malovat. Ano. Já ani nevím, jestli ta podložka teda byla součástí toho tvýho pera, nebo toho mýho. Já si myslím, že byla asi tohoto. Ne, 3D Simo je tu napsáno, takže já nevím, čo byla 3D součástí. Simo, já jsem to mě malovala. To mě uniklo, jestli byla součástí tohoto, nebo tohoto. To je moje. Ale v každém případě byla u toho také podložka teda a my se pustíme do práce. Taková hezká zelená. Mhm. A tady? Tady máte metr. A abyste nezapomněli, pokud si budete objednávat pera, tak bychom vám určitě doporučili, že si objednávejte do popisku videa, samozřejmě najdete odkaz, ale bude to na alze.cz, je akce, a to sice Black Friday, veď se jmenuje ta akce, a to pero vlastně nakoupíte za pouhých 1499! Svítí to červeně. Až to bude svítit zeleně, napojím tu druhou půlku. Super. Takže si chviličku počkáte, netrvá to dlouho. Můžete si zpívat tuto písničku, jo? Ty to je červený. Tak, už to svítí zeleně, připojíme tu půlku. Připojíte druhou stranu pera. A jenom silou prostě zacvaknete. Musíte rovně, no. A nyní teda už najdete akorát jednu strunu, kterou budete pracovat a... A řeknu asi, jdeme na to. A co budeš teda vyrábět, Kači? Jahodu. Tak, jdeme. Jedna, dva. Thank you.
mami. Jo. Hezký čárky jsem udělala. Už jsem udělala na skleničky, mami. Přátelé, Kačenka pokračuje a pokračuje. Je to velká kreslířka už. Už má členku téměř hotovou, ale musí ukončit práci, protože musí jít na trénink, viď, Kači? To musím rychle udělat. O, to bude nádherný. Přátelé, vidíte to? Ono prostě, když se s tím trošičku naučíte dělat, tak jako fakt krásný. Takže vy si můžete vyrobit cokoliv, cokoliv se s těma pérama dá vyrobit. A to Kačenka má tu dětskou verzi, tak to jsem teda zvědavá na tu dospěláckou verzi. To bude asi libový, jo. O, Kači, viď? Hele, jak jsme kupovali ty členky, tak aby si se je mohla klidně vyrobit, viď, pro ty své kamarádky, co? Ano, ale byla by to těžká práce. Ale Kači, a ty můžeš něco vyrobit i pro mě, pro tátu, pro Honzíka, pro Péťu, k Vánocům, viď? Nebo k narozeninám můžeš vyrábět dárky a nepotřebuješ peníze, viď? Ano, musím si něco koupit. Ano, to je teda hustý. To je teda hustý. Ahoj, moje milí, jsem tady zpátky. Sama, bez Kačky, bez Teresky a v klidu bych vám chtěla představit toto pero. To je ta dospělácká verze, to profi pero pro kutily, ale nejen pro kutily. V budoucnosti si firma 3D Simo představuje, že toto by bylo něco jako vrtačka. Prostě každá rodina by měla toto mít doma. Protože tímto perem se dá nejen vyrábět, ale samozřejmě taky spravovat věci. To si v budoucnosti taky představíme, ale dneska si uděláme takový globální představení. A nejdřív bych vám ještě ráda ukázala, co vlastně vyrobila Kačenka perem 3D Simo Basic, který je určeno pro děti. To pero se skládá ze dvou částí, jak vám ještě Kačenka ukázala. A při použití není horký, tudíž s tím perem může pracovat vlastně dítě i třeba už předškolního věku. A pracuje se teda pomocí těchto prutů, to jsou teda ty kratší pruty, protože já už budu pracovat teda s dlouhýma strunama. Máte různé barvy, kdy si vlastně objednáváte a pak ještě přílohou, která je samozřejmě nabíječka, to je teda kabel, který se strká do počítače. Tak, a já bych vám teda teďka ukázala, co teda všechno Kačenka vyrobila. Bylo toho docela dost. Asi nejvíce pyšná je Kačenka na svoji teda členku. Je to samozřejmě Einhorn. Kačenka teda pracovala pomocí knížky, která byla přílohou balení. Je to teda ta knížka a ta členka teda je také v té knížce. Kačenka ji trošku vylepšila, udělala teda roh tomu Einhornovi a vypadá to teda takhle. Takhle to vypadá teda na mě. Jo, jo, aha, jo. Samozřejmě fotka je i s Kačkou. Tak, a máme tady ještě jiné věci. Kačenka vyrobila krom teda čelenky také sponky, nebo ne sponky, ale takový ozdoby na sponky. A pomocí teda pera opět připevníte ke sponce, můžete si tudíž jakoby dát do vlasů. Těch máme teda spoustu. Já vám takhle zaměřím kameru, abyste viděli teda vše, co Kačenka vyrobila. Jsou to všelijaké drobnosti, například takhle jako ozdoba na skleničku. Já tady bohužel teď nemám tu skleničku, ale jako funguje to tak, že se to vlastně takhle napíchne na ten vrcholek ty skleničky. A prostě hezký. Myslím si teda, že s touto hračkou, v uvozovkách teda, ale jo, hračkou, prostě tohle ta verze dětská, když to spíše hračkou, si vyhraje opravdu každý dítě. Je to asi super dárek pro dítě, který baví kreativní činnost, který baví něco vyrábět a tvořit. Což je třeba jako naše Kačka, protože tu to prostě baví. Ty jsi nechtěl ani na trénink. Já jsem vlastně ten den, co Kačenka pracovala s těma perama, tak jsem natáčela i vlog.
takže já se na to teda vydám, že byste to viděli v tom vlogu taky. A dost povídání, jdeme dál, posuneme se, tohleto teda tu dětskou verzi odložím a posouváme se dál. A to sice. Takhle vypadá krabička teda zvenčí. Když ji teda otevřeme, najdeme uvnitř pero. Takhle v detailu vypadá pero. Tady má dva spínače. A dále je zde teda tohleto nástavec. Je na řezání. Já ho vyndám. Takhle to vypadá. Tady přijde taky nějaká struna. A pak další dva nástavce na vypalování a pájení. A pod tím v přízemku vidíme další věci. To bude to asi ten drát na to řezání. Nevím přesně. Tady nějaký manuál. Tady máme kabel. Zástrčku. Jdeme na to a pustíme se do práce. Já vám ukážu tadyhle struny. Ty struny mají všelijaký barvy a dekory. Dokonce umí i fosforovat některý z nich. Jsou teda citlivý na teplotu. A tady mám teda Baby Born. A je to teda z toho důvodu, že pro ní vyrobím překvapení. Zavřeme. Ještě jsem se tady všimla, že tady ve spodním části jsou další struny. Bliká. Vůbec teda nevím, co to teda znamená. Možná by to chtělo vzít ten manuál a podívat se do toho manuálu. Takže přátelé, jdeme na to. A jdeme vyrobit Aničce to překvapení. A já vám už teďka prozradím, co to bude. Budu Aničce vyrábět čepičku, a to sice kape, tudíž křiltovku. Kačenka to neví, bude to i pro Kačenku překvapení. A Anička tuto kšiltovku dostane ke svým narozeninám, které má 21. května. Takže těšte se na videjko. A jak vidíte, já už tady mám pero. Do pera jsem již zavedla strunu, která je tak dlouhá, takže je to skvělé, že se nemusí tak často měnit náplň. Na konci videjka vám ještě řeknu obsluhu toho pera, protože možná, že ještě při tom videu a při té práci pochytím ledacos, co si teda myslím. A jdeme na to, no. Tak, Aničko, jsi připravená? Jo. Jdeme na to. Já jsem si nejdřív vyrobila takovýhle prut, který si spojím podle velikosti obvodu hlavičky. Tak, teda tak, dobrý. Takže kruh máme hotový. Thank you.
hotový, zatím teda jenom takovýho kulicha. Musím teda říct, že jsem jako nepostupovala zcela správně. Určitě by bylo lepší, jestli na tu čepičku nejdříve udělat třeba šablonku. Já jsem to dělala teda rovnou na té hlavičce. I zbytečně jsem si tam asi kreslila ten obvod, protože ono to stejně docela klouže po té hmotě. Jak říkám, lepší by byla šablonka, ale nevadí. Možná, pokud zůstaneme u těch per, tak by se možná ty šablonky vyrobila přímo na to, co děláme, že by se třeba mohla vydat potom knížka s těma našima výrobkama. Uvidím. V každém případě já jsem ani neudělala přímo takovou tu rovnoměrnou šiltovku, jak jsem to vlastně udělala přímo na té panenky hlavičce. Takže jak říkám, není přímo z každé strany posadit, tak je taková jako trošku šikma, ale to vůbec nevadí, prostě se o to líp drží. Takže můžete na jakoukoliv panenku si vyrobit, my jsme udělali tady takhle, zatím růžovou. Já jsem spotřebovala teda zatím jeden prut a teďka vyberu k tomu příslušnou další barvu, buď to by jsem teda zkombinovala s touhle, to se mi teda jako strašně taky líbí, a nebo by jsem teda mohla ještě kombinovat třeba fialovou. Já jako ještě nevím. Fialovou. Co říkáte? Vidíme. Takže jdeme na to dál. Uděláme kšilt a trošičku obtahneme a zkrásníme. To víš, že Aničku už tu čepičku dostaneš, už bude hotová. No jasně, už je hotová. Takže tady je. Přátelé, co na ně říkáte? Není bojská? Vyzkoušíme. Sedí jako ulitá, co? Je krásná, je nádherná. Já jsem nakonec tu čepičku předělávala, protože já jsem vlastně přidělala ten kšiltíček a ubrala jsem vnitřního průměru a tudíž Aničce nepasovala na hlavu, byla jí malá, takže já jsem udělala rozparek vzadu, aby jí opět pasovala. Přátelé, toto je právě skvělý na tom 3D peru, protože vy můžete neustále opravovat, vylepšovat, předělávat. Prostě máte nekonečně možností a to nemluvím o tom, že to pero umí ještě jiný věci než 3D kreslit, ale také třeba pájet nebo vypalovat. Takže těšte se na další video a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že se ta čepice bude líbit nejen Aničce, ale taky Kačce. A zatím čusí, čusí! Čepička, no? Tak co? Co říkáš? To je hustá, viď? Jo. Stejně má vidět hlavu. No, to je kšiltovka. Já jsem udělala takovou jako na léto, víš? Dobrá, ne? Mhm. Aha.